Já vás zdravím. Dneska trošku netradičně. Nebude to ani o vaření, ani o ničem jiným. Ale protože jsem byl s Eliškou na procházce v lese, podzimní den, tak jsem tady narazil na takovou věc, o kterou bych se s vámi rád podělil. Je takový prostě poznatek, nic samozřejmě nepochází ze mě, ale už ho mám krásně vyzkoušený. A jedná se o to, že jsme narazili na modřín, což by samozřejmě samo o sobě nebylo nic neobvyklého. Nicméně ten modřín je poraněný, koukněte, a vytýká z něj míza. Jo? Někde je docela čerstvá, někde už jsou takový žmolky, jo? Někde jsou prostě větší. Takže tohle to vám chci povědět, protože tohle je takový přírodní, já nevím, jak se to řekne odborně, ale prostě tlumí to bolest zubu. Jo. To znamená, že pokud si uděláte zásobu smoly z modřínu, nebo prostě cíleně budete hledat, nebo prostě budete o něm vědět, o tom modřínu poraněným, tak si můžete dojít a sbírat si tu smolu. Udělat si z toho kuličku. Pokud to bude hodně stvrdlý, není problém to dát na lžíci a nechat to rozehřát a zase opětovně stuhnout. Jo? Opatrně samozřejmě, jenom trošičku to nahřívat, pokud to nepovolí. Jak říkám, to mám vyzkoušený. A je to úžasná věc, když vás fakt bolí zuby. Nicméně podotýkám, že to neléčí, jo? Aby vám ten zub to uzdravilo, ale jenom vám tlumí bolest. To znamená, pátek večer začne vás bolet zub, do rána se ani nevyspíte, do sobotního rána, váš zubař bude mít otevřeno až pondělí, co s tím teď? Spát do sebe tuny nějakých prášků, který tlumí bolest, asi je nesmysl. Nebo nesmysl, samozřejmě, pokud není zbytý, tak využijeme, to asi samozřejmě všichni, ale mám pro vás řešení, je to prostě modřínová smola, přiložíte kuličku na ten bolavý zub, a během opravdu pár minut máte po bolesti a vydrží to poměrně dlouho, takže nechat tam tu smolu na tom zubu. Takový negativní věc toho je ta, že ta smola je na chuť odporná. Jo, to jako říkám, fakt jako není dobrá, jo. Ale zase na druhou stranu, pokud vás mají bolet zuby nebo nemají bolet zuby do té doby, než půjdete k zubaři, tak si myslím, že i ta ošklivá chuť té smoly se nechá vydržet, jo. Takže to je taková rada pro vás, pro všechny, kdo se pohybujete v přírodě. Pokud narazíte na modřín, tak určitě neváhejte prostě si nazbírat do zásoby smolu, jo. Samozřejmě ne, abyste ten strom poničili nějak, abyste odfípávali kůru zdravou, to jako asi vám radit určitě nechci, jo. Ale nechá se to prostě tady, kde to je poraněný, tak se to nechá krásně pozbírat, jo. Tady jen to samozřejmě, když také dáte na stranu tohleto, co tu vrchní stranu té kůry, jo, tak se asi nic nestane. Nesmíte to samozřejmě rejpat do hloubky, jo. Ale ono, tady ta stuhla už se krásně dá pozbírat, jo. Takže doufám, že využijete mý rady, nebo lepší, když nebudete potřebovat vědět tu radu, když vás zuby bolet nebudou. To je samozřejmě nepříjemná věc, ale řešení tady je, jo. Podívejte, krásně vytejká smola, jo. Ono asi kdyby to bylo ve vegetačním období, kdyby to bylo prostě, jo, teď už je podzim, takže už to malinko, jakoby ta míza asi neproudí, takže ono by jí bylo daleko víc, tý čerství, ale tak jako tak je lepší taková ta napůl stůla, jo, aby se na to ani neroztejkalo a zároveň, aby to bylo takový podajný. Takže z mý strany to bude pro dnešek úplně všechno, jo. Jak říkám, pokud mý rady nebudete potřebovat využít, jedině dobře. Pokud se stane, že ta bolest bude, víte kam sáhnout, aniž byste museli brát posahat po nějakých lécích. Mějte se fajn a děkuju za slednutí.